No, nádhernej seš. Pacha, vole. No, proč to máš tolik sněhu v té masce a já že? Ještě druhý očičko, musíš být jak to. Jak brouk, jo? Lancia Delta. Ne, Volkswagen brouk, ne, ty koko. Dojmi. Jdi s celou cyklistikou do prdele. Kamo, to váží víc jak pičo půlka auta. Zkus na to stoupnout. Počkej. Uní šel z záběru. Počkej. To bude jako náhled? To nemá profil fotka. Hej kámo, ale počkej, já ti to vyfotím, to vypadá dobře. Front flip. Do flip. Neumím fronta, pič, to by byl prdeláček, kde byl. Si skoč a rozbíj se. Počkej, já udělám takový to, že pojedu na ty kouli. Ne, to rozbiješ, vole. To není... Skoč do dálky prostě. Jakoby je to jenom... Ty vole, Taras, hroznik. O, jdeme pokračovat. To byl nějaký kokot, tady ten. Bacha na tu kameru, ty kýple. Těžko auto. Ty budeš ohýbat tou palicou. Pičo, to má fazent, vole, slide off. To ty nestřelej ani. Ty pičo, bacha na tu kameru, ty kriple. Jakou kameru? Hej vole, ty bramborák. Dojmi. Je vám jasný, že než tam dotáhne těme kolu, tak ale bude větší než tam ta. Nebude. Je to možný. Dojmi, co na to říkáš? Takhle velkého sněhováka jsem ještě nedělal. Soupni se vedle toho. To je dost, ale... Kamo, to je tak metr vysoký, minimálně. To jo. Ti už pracujou. No i když. Big Chungus. Zvedneš, úplně v pohodě. Jo? No jasný, no to. No jeden tam, druhý tam a počkej, ale ten tady být nemůže, protože... Počkej, jako uplácejte, ať vám to neupadne z ruky, vole. Mně se líbí, že tady stavíme simuláka na soukromém pozemku, kde jezdí autoškola. A jo? Co by tady dělala? Nevím, a tak to má ty školy. Je tam, vole.
na žádný soukromý pozemek tady napsal, teď nevidím, takže mi může polibit prdel. Teď ne, no. Míšovi udělej nezeditovanou verzi. Kamo, první video má 2 sekundy, tohle má 30. A můžeme mít tady. Ale mi vykošlabat. Ty vole, a tady dobrý, vole, tady dobrý. Takže upevně to jo. Počkej, počkej. Kolik tam někdo dosáhl? Ručičky mu udělej. A prsa. Počuji už sníh. Tady. Takový, hele, sněhulák, to je hezký sněhulák. Děti si hráli, teďka se otočili cestky, vole. Počkej, kámo, musím udělat 3 židle. Ne, hovno, 4. 4. To je mi jedno. Taková kazmovina, prostě přes noc tady vyrobil sněhulák. Pičo, hej. Tak jelikož dojel záznam na kameře, tak bohužel, ale je tady nějaký Audi, ale máme tady hezky sněhuláka a židličku a doufám, že nám to nezemrdá ten zmrt. Takže máme tady židličku, když jede bokem o sněhuláka, ničočka, sněhuláčik, jdeme šávle, tady má ručičku. Co? Byl aspoň dobrý? Co je dobrý? Jsi byl aspoň dobrý, vole. Jo, to jo. Jo. Ruštička tady už hezky zmrzlej. Fakt je vysoký jak debil, ty vole, jakože já stojím, vole, takhle. Stopni se vedle něho. No, asi takhle. Nedá. Ty vole, já mám židli, hej ty vole, to je pohodlný. Já mám židli. To je zastůjtý. Natočně. Židli, já mám židli. Hej, ale jakože po piči, ty vole. Dobro jsem udělal, co? S Míšou. Já jsem čekal, že vole, to úplně dojebete. Jsi tam sedíš jak na pána. Kamo, jako Belix. Doj mi. Hej, ghetto. Vyberně. Pojďte mi to někdo točit. Ale pole, tady byl. Pojďte mi to někdo točit. Míša má novej kryt kule. Ty pičo. Doj mi. Kamo, to je dobrý. Kamo, jsem vám ujebal dveře a jsem se jim zapustil. Kamo, ještě, teď Jiřin. Ne, já jdu vedle, já to jdu točit. Ty pičo. Jak jede? Na píči. Zabrzdí, vole. Jede. Už je to zás, vole. No, v botech úplně smí. Co proč?
Škody. Doj mi. Jako nový. Máš celý, máš tam. Ty Pečo. Počkej, nakopnu ho. Ty vole, to bylo close, jak debil. Normálně huby. Bacha dveře, vole. Hej, ale to je dobrý záběr, jak debil, vole. Jeď. Jak moc jsou reální záběry z Ricka Zbysile, počkej. Jak moc reální jsou záběry z Ricka Zbysile. Pomoc! Jeď. Ty nebyla. Doj mi. Ricka Zbysile je reálná věc. Můžeš tam jet, tak pojďte. On by musel, vole, jet rovně a pak dát ručku, vole. Ty vole. Bacha, vole, Míšo. Ty vole. Když umíte cecek, vole. Jakube, pojď mu říkat. No můžeš, pojď. Můžeš, máš tam ještě hodně místa, pojď. Ještě přidej, neboj se toho, trochu doleva. No, ještě, pojď. Máš tam ještě 5 metrů, pojď, 5 metrů tam máš. Pojď, máš tam 5 metrů ještě. Ještě. Ty vole. Mám pocit, že to trefil. Hej, pane, mě se žuknul trošku. Ale mám pocit jen trošičku. Dej plnej a jeď. No, piču. Celým nárazníkem. Není. Ty vole! Milimetr. Ty vole! Oh! A máš to dobrý. Ale ještě drží. Ty nebyla! Wow! Můžeš, jeď. Nestůj. A co bude? Dělej, vole, šlápni na to. A doufej, že nebylo.
Ty vole! A to dělal to hovno, vole, protože se mu jenom usekla ta hlava, vole. Teď zelení. To není dobrý nápad, vole. Nedriftuj, kámo, mě urveš. Mě taky, vole. Ještě pojď, přidej! Stačí! Je. No mám pocit, že něčeho narazil, ale je trošku dopředu. Stoj, už, moc. Dobrý. Oj. Ale hezký cíl. To jsme tady vážili 3 hodiny, jsme byli s tím voláka. Ty pičo! Čo robíš? Kurva, ratatuj. Au. Vedni mě. Nech to tam. Pojď sem, vole. Hop. Pojď. Počkej, jak pan. Ty vole, hodně na pána, ty vole, dej mi. Tímhle tím bych ukončil dnešní video. Nesestříhaný záznam najdete u mě na Hero. A mějte se, čus. Potráp Jakube. Zdar!